Takže prosím, Zdeňku. Děkuju. Zdravím všechny do Prahy, děkuji Markovi za uvedení. Rád bych vám tu dnes něco řekl o pozicích proměnných hvězdách typu Erly Rae, avšak tentokrát ve spojitosti s Blažkovým jevem, ale spíše bych se zaměřil na to, jak se v posledních letech změnil náš pohled na tyto hvězdy, jako na čistě radiální pulzátory, které by měly ve většině případů pulzovat pouze s jednou periodou. Na úvod bych rád řekl něco o těchto hvězdách obecně. Jsou to pulzující proměnné hvězdy, radiálně pulzující, nacházející se na horizontální větvi Vaher diagramu. Na tomto obrázku vpravo vidíte právě výřez takového Vaher diagramu pro kulovou hvězdu kupu M5. Barevně v tom HR diagramu na horizontální větvi obrů, kde se tyto hvězdy nacházejí. Zdeňku, můžeš to ukazovat myší třeba místo pojítka? Jo, jasno, pardon, tady. V tom výřezu vidíte barevně označené body, které reprezentují hvězdy typu Erly Rae, které se v této kulové hvězdy kupě nacházejí. Barevně označené symboly souvisí s podtypy hvězdy typu Erly Rae, ke kterým se dostanu za chvíli. Na levé straně vidíte nějaké základní vlastnosti těchto hvězd. Jsou to hvězdy, které jsou chudší na těžší prvky, teplejší než naše Slunce a mají větší poloměr než naše Slunce. Hodí se jako standardní svíčky pro určování vzdálenosti do nějakých starých hvězdných systémů, jako jsou kulové hvězdokupy nebo galaxie v našem nejbližším okolí, což z nich činí poměrně vhodné hvězdy na hledání hvězdných populací v těchto systémech. Radiální pulzace v těchto hvězdných hvězdách jsou udržovány díky kappa mechanismu, tedy díky vrstvičkám s částečně ionizovaným materiálem, které při stlačení zvýší svoji nepůvlednost. Dochází tam k ionizaci materiálu a vytvoří se tzv. Záklopka, která brání tomu procházejícímu záření, aby procházelo skrz tu vrstvičku. Tlak toho záření ze spodu tu vrstvičku začne zvedat výše, což tudíž se ta vrstvička dostane do oblastí, kde se začne trošku rozpínat, začne se ochlazovat, čímž dojde k rekombinaci a ta záklopka vlastně zmizí a záření může procházet skrz tuto vrstvičku pryč. Ta vrstva potom vlivem gravitace zase padá zpátky k hvězdě a celý proces se opakuje. Na obrázku vidíte takový ilustrativní cyklus těch změn té jasnosti u hvězd typu Erly Rae. Ten obrázek berte prosím s rezervou, je to čistě takové jako na ukázku. Je tam na obrázku vidět jasně, že v minimu jasnosti je hvězda největší, ale zároveň má nejnižší teplotu. Naopak v maximu jasnosti je tomu právě naopak. Hvězda má nejvyšší teplotu, ale nejmenší poloměr. Spodní křivka ta je opravdu skutečné pozorování fotometrické z přehlídky okle pro galaktickou vídu. Horní obrázek je čistě moje představa. Proměnné hvězdy typu Erly Rae se dají rozdělit do tří kategorií na základě módu, ve kterém pulzují. Skupina RRAB, což je ta červená křivka vlevo nahoře. Tady hvězdy této podskupiny jsou nejpočetnější mezi hvězdami typu Erly Rae. Pulzují v základním harmonickém módu, mají velice asymetrické světelné křivky, které se dobře dají rozlišit mezi ostatními hvězdami, proměnými hvězdami. Skupina RRC, tyto hvězdy, napravo modrá křivka, tak ty pulzují v prvním harmonickém módu, mají nižší amplitudy v porovnání s hvězdami typu RNAB, mají více symetrické světelné křivky a jsou o něco méně početné než pod typ RNAB. Třetí skupinu, to je ta zelená křivka, tu tvoří hvězdy typu RRD. Ty pulzují v základním harmonickém módu a v prvním harmonickém módu současně, což právě způsobuje to rozmítí té světelné křivky. Ty hvězdy této podskupiny jsou těch je nejméně ze všech ostatních podtypů hvězd typu Erly Rae. S hvězdami typu Erly Rae se pojí několik takových otevřených problémů. Prvním z nich je ostrov a dichotomie, která vlastně říká, že kulové hvězdokupy se dají rozdělit do dvou kategorií, v závorce do tří, na základě vlastností hvězd typu Erly Rae, které se nacházejí uvnitř těchto kulových hvězdokupů. V obrázku vpravo vidíte právě jednotlivé body reprezentují kulové hvězdokupy v naší galaxii. Ostrhov typ 1, tady dole. Hvězdy typu Erly Rae, které se nacházejí v těchto kulových hvězdokupách, mají v průměru kratší periody pulzací a naopak mají vyšší metalicitu, na rozdíl od kulových hvězdokup Ostrhov 2, kde je tomu přesně naopak, kde hvězdy typu Erly Rae mají delší pulzační periody a naopak nižší metalicitu. Na tomto obrázku jsou rovněž i dvě kulové hvězdokupy, které dost odporují tomu zavedenému schématu.
Tyto regulové hvězdy kubičky se nacházejí v galaktické výdutí a v galaktickém disku. A důvod toho, proč nezapadají do těchto dvou ostrovových skupin a i původ těchto dvou ostrovových skupin, není doposud nějak znám. V tabulce vlevo vidíte víceméně shrnuté věci, které jsem teď řekl. Tam jsou ty na kratší pulzační periody, píšeme to licita, znovu v tady přesně ten opak. Rovněž ty kulové věci kupily tyto papoty vyšší zastoupení na hvězdy typu RRC. Dalším takovým problémem, to znamená typu RR, je Blaškův jev, což je vlastně modulace světné křivky. Toto jev, který víc než 100 let, avšak nebyl doposud ještě nějakou způsobem vyřečen. Na obrázcích právě vidíte různé z Blaškové jevu. Nevidíme obrázky. Prosím? Nevidíme obrázky. Nevidíte obrázky? Asi nám selhává připojení trošku. Jo, dobrý, už jsou tady. Už se hýbou? Jo, už se to hýbe. Dobře, dobře. Tak na těch obrázcích vpravo vidíte právě různorodost toho Blaškového jevu. Všechny tři hvězdy jsou výsledným způsobem právě ovlivněny tím Blaškovým jevem. Blaškový jev má vždy nějakou periodu, od několika dní až po několik let, až řekněme desítek let. U hvězdy se nemusí vyskytovat pouze jedna Blašková perioda, ale může těch Blaškových period být více až tři. V tabulce vlevo vidíte právě zastoupení hvězd Blaškovým jevem v různých systémech, od kulových hvězduků po Magellanovy mračna a galaktickou výlí. Teď se dostávám k té části, o které jsem chtěl hovořit, což je nový problém ohledně vícenásobných periodicit u hvězd typu RLR. Na obrázku vlevo vidíte takový diagram, který slouží pro identifikaci hvězd, které mají vícenásobnou periodicitu a jejich zařazení do určitých skupin. Na Y-ové ose je vynesen poměr period mezi kratší periodou a další periodou. A na Y-ové ose, na X-ové ose naopak vynesená perioda, ta delší z těch dvou, nebo dominantní. Pokud byste si tento obrázek nechali vykreslit zhruba před 10 lety, tak jediné hvězdy RRR, které byste do ní mohli vynést, by byly hvězdy typu RRD, které už z definice pulzují ve dvou modech zároveň, tedy v tom prvním harmonickém a v základním harmonickém modu současně. Poměr period u těchto hvězd se pohybuje od 0,75 až do 0,85. Ta spodní hranice tohoto poměru spíše platí pro galaktickou výduť, ve všech ostatních hvězdných systémech je spíše až od 0,74 do 0,75, jako příkladu Magellanův oblak, což souvisí pravděpodobně s metalicitou. Zhruba před 9 lety byla objevena, nebo byla pozorována hvězda Aquileo, která patří do skupiny RRD hvězd, tedy měly by se u ní vyskytovat dvě periody pulzací. Avšak byla u ní nalezena i třetí perioda, jejíž poměr period odpovídá s dominantním modem okolo 0,61. Následně pomocí přehlídek Korot, Kepler a Ogle bylo nalezeno více těchto hvězd a byly nalezeny rovněž nejen mezi hvězdami typu RRD, ale rovněž mezi hvězdami typu RRC. A celý ten poměr period se poněkud rozšířil od 0,61 až po 0,64. Doposud je známo asi 300 hvězd této skupiny a existuje jisté vysvětlení této dodatečné proměnosti. Mělo by se jednat o nějaké neradiální pulzace v základním harmonickém módu v obálkách těchto hvězd. Jinak tuto periodicitu je poměrně obtížné najít, ale dá se najít i na datech z pozemních pozorování. Má však amplitudu okolo několika procent z toho dominantního módu, což odpovídá asi tisícinám magnitudy. Takže je to poměrně drobná změna. Přehlídky nebo dalekohledy Kepler a Korot rovněž objevily druhý harmonický mod u hvězd typu RRAB, který má poměr period okolo 0,58. Avšak vyskytuje se pouze mezi hvězdami s Blaškovým jevem a u poměrně malé části hvězd typu RRAB. Je totiž hrozně těžce detekovatelný, protože má poměrně dost nízkou amplitudu. Dále mezi opět hvězdami typu RRC, tentokrát pouze v přehlídce Ogle, bylo nalezeno 19 hvězd, které vykazují kromě toho prvního harmonického módu rovněž i další mod pulzací, který má poměr period s tím prvním harmonickým módem okolo 0,68. Doposud se tady tuhletu periodicitu nepodařilo nějak vysvětlit, ať už radiálními či neradiálními pulzacemi. Hvězdy této kategorie tvoří takovou pěknou přímou linii, pohybující se okolo poměru period 0,68. Opět amplituda tohoto dodatečného módu je dost nízká, zhruba okolo 4 až 5% toho dominantního módu, tedy opět jsme v tisícinách magnitudy.
Další neznámá periodicita byla nalezena mezi několika hvězdami typu RR AB, tentokrát opět jenom přehlídce od let. Tyto hvězdy mají nějakou dodatečnou periodicitu, která odpovídá pravděpodobně prvnímu harmonickému módu pro většinu těchto hvězd. Existuje ještě další asi 5 nebo 6 kandidátů, které spadají do této kategorie, ale já jsem je nevynášel do tohoto diagramu, protože ta jejich afiliace do této skupiny není zatím jistá. Opět nedaří se, nebo je poměrně komplikované vysvětlit tyto hvězdy pomocí hvězdných pulzací, avšak je to možné. Tento mod má opět nízkou amplitudu a byl nalezen pouze u hvězd, které měly více jak 3000 pozorování za poslední 4 roky. Poslední skupinu, kterou bych tady rád zmínil, jsou tady tyhle ty černé body, konkrétních je tam asi 42. Těchto 42 hvězd bylo nalezeno opět v přehlídce Ogle a vyskytuje se u nich neznámá, ale dost silná periodicita, která má až 25% nebo více než 25% z toho dominantního módu amplitudu, tedy je docela dobře detekovatelná. V datech z Ogle bylo jí možné nalézt i u hvězd, které měly za 4 roky pouze asi 110 nebo 120 pozorování. Tyto hvězdy byly podrobeny modelům hvězdných pulzací a doposud nebylo možné vůbec je nějakým způsobem namodelovat. A je otázkou, zda se vůbec jedná o hvězdy typu RLRE, či zda jsou to vůbec radiální pulzátory, nebo co se v těchto hvězdách vůbec děje. Jinak z těch 42 hvězd, tak 38 z nich patří do kategorie RNAB a 4 patří do kategorie RNC, ale přesto se zdá, že všechny hvězdy v této kategorii pulzují v základním harmonickém módu jako dominantní módu. Tedy, že ty 4 hvězdy typu RNC jsou asi identifikované. Na závěr bych jenom rád zdůraznil to, že hvězdy typu RLRE, i když byly vždy považovány za radiální pulzátory a dvě kategorie z nich by měly pulzovat pouze s jednou periodou, to už však v poslední době nemusí vždy platit a čím více bude přibývat dat právě z přehlídek Corot, Kepler nebo i z další data z Ogle, tak tenhle ten teoretický základ bude poněkud nabourán a bude na to potřeba brána zřetel. To je ode mě vše. Já vám děkuji za pozornost a pokud máte otázky, tak se ptejte. Tak děkujeme moc za zajímavé povídání. A máme prostor asi tak na dva dotazy, pokud nějaké jsou. Já bych měl jenom komentář. Zdeňku, zapomněl se pochválit, že těch 42 hvězd těch posledních, že to je tvoje práce. Jestli můžeš vrátit ten slide zpátky, ten předposlední. Já vím, mohl jsem to tam dát, ale tak... Tam ty hvězdičky, to je Zdeňkova práce. Já se nerad chválím. Ještě nějaké komentáře, dotazy? Kdo ho chce ještě pochválit? Tak možná bych měl jen doplnění. Ty to neuvidíš bohužel, protože tady budu svítit laserem. A to svítí, neboj. Tady hvězdy pod RRD. Jo, přesně tak, no. V té oblasti mezi periodama 0,4 až, nevím, tady někde, v té oblasti 0,6, 65. Tak Kepler ukázal, že skoro všechny RLRky, které mají Blaškův jev, tak se tady vyskytují nějaký další periodicit. A zřejmě to budou asi nějaký neradiální módy. Že to je jenom doplnění tady toho obrázku. Takže pokud teda nejsou žádné další komentáře, jo, jeden dotaz tady. Mě by zajímalo, proč, když těch RRAB je nejvíc, tak proč jsou pozorovaní zhruba ve stejném poměru, že teda z těch napozorovaných dat vidíme, že těch RRC a RRD je dokonce i víc než těch RRAB. Přitom ve skutečnosti těch RRAB je víc, jak bylo zmíněno. Zdeňku, slyšel jsi dotaz asi ne, že? Moc špatně. Dotaz zní na to, proč vlastně, když je zhruba 9, nebo přes 90% hvězd typu RRAB, proč ten poměr hvězd, které mají tu dodatečnou periodicitu, není podobný? Jo, že vlastně máme... A proč těch ABček není víc dodatečnou periodicitu? Jo, mnohem víc než těch Cček. No tak ono se těch ABček klidně může vyskytovat. A podle všeho se asi vyskytuje, akorát má dost nízkou amplitudu. Protože ten asi ten základní harmonický mód ho neutlumí, ale dost
Základní harmonický mod má mnohem větší amplitudu než první harmonický mod u hvězdy typu RC, takže ten dodatečný mod se tam může možná lépe projevit. Další věc je, že ty hvězdy typu RRC, tam ta dynamika je mnohem složitější než u ABček, takže tam je větší šance, že se tam stane něco dodatečného než u těch hvězd typu AB. Takže pokud nejsou další komentáře, dotazy, tak moc krát děkujem a měj se hezky. Není zač.